Já mám samozřejmě nějaké žádky, které zpívají a mám prostě nové, které třeba nebudete znát. A protože byly hodně nemocné, nemohly vystupovat pokočně, nezadařilo se nám, tak jsem je vzala s sebou sem. Ale prosím, neodcházejte z parketu, jsou to písničky, na které budete moc dále tančit. Takže první dívka, která tady vystoupí dneska, chodí zpívat teprve půl roku, jmenuje se Peťa Vychytilová a zaspívá vám písničku, na kterou při duše dobré vůle můžete tančit jive. A písnička se jmenuje Mně se líbí Bob. A možná by bylo fajn, kdybyste tancovali, oni by se pak necítili jako na koncertě, takže by byla docela ráda. Děkuji.